to začínalo být těžký. Promiň, že jsem se náhle objevil. Čemnej zbavělec. A ty jsi hloupej. Inženýr padl. Co se děje? Chytili jsme špiona. Smotá země svobody. Vynikající. Děkuju. Potěšující. Dnes je báječný den. Mám špiona. Mám postřeh. Uhy. Mluv. No tak. Spam je v pekle. Nic se necítil. Pokud budu muset šupnout nějaký vejce, tak to udělám. Co? S ním ty tvoje vejce sežeruje. Dobře. Zabil jsem vašeho medika. Jsem mrtvej. A zabiju jakéhokoliv muže, co se pokusí zabít jinýho muže. Oh, prosím, zabij mě. Ne, pokračuj. Uvidíme. Zabil jsem také vašeho Heavyho. Jsem mrtvej. On je mrtvej. A ten Heavy je mrtvej. Do prdele. Ani slova nedokážu vyjádřit, jak moc tě nenávidím. Vypadá to, že jsme byli zaneprázdnění. Oh. Jde se chlubit. Co? Tak pojď se, miláčku. Cože? Pomoc. Mám 10 liber hovek. Ne! Žijeme na krásném světě. Co? Pohodl jsem tě. O, kurva. Dám ti malej tip. Neumři. Dobře. Dobře. Tak pojďme posunout dál. Hezky zahráno. Děkuji. A jsem si? Ano! Ne, kurva, na to. Jupikajej. Jsem zpátky. Hezký.